Jestli je cílem to, aby si člověk objednal jenom jednou, zhejtil to a pak už nikdy, tak to děláte správně. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího videa na kanále Jdeme žrát. Dneska se tady po hodně dlouhý době podíváme zase do Pizza Hut a ochutnáme jich novinky, které nedávno představili a o které si opravdu hodně říkáte v komentářích a v osobních zprávách. Pizza Hut se totiž běžně zaměřuje na pizzu, jak už ten název napovídá, už jsme tady několikrát recenzovali. Kdy si do nabídky přidal ještě kuřecí křídla a různý takový malinký přílohy, ale tentokrát přišli s něčím úplně novým. S těstovinama z pece, nebo oni tomu aspoň říkají těstoviny z pece a na svém webu píšou, že to jsou ikonické chutě Pizza Hut v nové podobě. To znamená, že máte vlastně těstoviny, takovou krabičku s připravenýma těstovinama a je to vždycky doplněný o přísady z jejich klasických pic, což by mohlo být teoreticky zajímavý. Ceny, za který to prodávají, nejsou úplně nejnižší, docela mě i překvapily. Nabízí to za 159 až 199 korun, ale to je vlastně jejich malá verze, který oni říkají teda large, ale je to 300 až 400 gramů. Ještě ale u každých těch těstovin nabízí větší XL velikost, která je kolem 700 gramů, ta porce, a stojí to 300 až 350 gramů, což si myslím, že je opravdu velký přepál, ale na druhou stranu svý zákazníky si to asi najde a třeba to bude tak výborný, že řeknu, dobře, 350 korun za velký těstovin je OK. Což si nemyslím, ale uvidíme. Objednal jsem si dneska všechny 4 druhy a ještě nějaký 2 předkrmy a za dovoz jsem zaplatil 59 korun, takže to není jak u KFCčka, že nad 600 korun máte dovoz zdarma. I když se objednáte na 800 korun, což jsem se objednal já, tak stejně platíte 59 korun za dovoz. Říkají si na něj maximálně 30 minut, tak jsem zvědavý, jestli to dneska stihnou. Vy si mezi tím určitě taky zkušte pro něco dobrého k jídlu. Pokud se vám dnešní video bude líbit, tak tam určitě nezapomeňte hodit like a jdeme na to. Tak objednávku máme konečně tady. Dneska teda ten dovoz byl šílený trošku, protože, jak jsem říkal, slibujou to, když to objednáváte do 30 minut. Dokonce v apce vám svítí čas doručení, ale asi 5 minut po tom, co jsem objednávku odeslal, tak mi přišla SMSka, že budou mít zpoždění 45 minut. Moc nás to mrzí, ale vaše objednávka z Pizza Hut bude mít 45 minut zpoždění. Nechceme vás nechat déle hladovět, proto uděláme maximum, abychom vám jídlo doručili co nejdříve. Doručovala to nějaká firma pro rozvoz, což je asi nějaká jejich partnerská společnost, a ve finále nám to přivezli přesně za 70 minut, což na to, že se to nachází ani ne kilometr od nás, je docela brutál u fast foodu. Co mě ale pobavilo, tak byl pan kurýr, který mi zavolal a říká: dobrý den, vezu vám objednávku z Pizza Hut. Tak si tomu skáču doteď smějeme. A pojďme v rychlosti nějaký teploty a mrknout se, co a jak nám tady dovezli. Mám tady ubrousky, obrovskou spoustu ubrousků. 4 páry dřevěných příborů, což je paráda. Tady máme předkrmy, omáčky. Oni tam mají nějaký obaly a každý ten obal ještě strčí do papírové tašky. Tak to je zajímavý. A ještě jsme dostali 4 letáčky. Tvůj názor nás zajímá. Vyplň dotazník a získej super slevu. Naskenej QR kód a vyplň online. A teď to můžeme ohodnotit od 1 do 5. Já si myslím, že tohle video tenhle dotazník krásně nahradí, takže pokud bude Pizza Hut zajímat názor jednoho z konzumentů jejich jídla na ty těstoviny, tak stačí, když se podívají na tohle video. A pojďme v rychlosti nějaký teploty, protože to ještě vypadá relativně teplé. Tak, tady máme takový klasický termoobal těstovinový. Já to zkusím nadzvednout. Necelých 50 stupňů, takže si myslím, že krása a víceméně všechno ostatní vypadá dost podobně teplé. Takže začneme asi s předkrmama a pak se vrhneme na těstoviny. Jinak pro vaše info, dneska jsem včetně dopravy za tohle všechno zaplatil 863 korun. A já bych začal asi tady s tím, protože by to měly být jejich pečený brambory, konkrétně 120 gramů pečených brambor servírovaných s naší tatarskou omáčkou 50 gramů, stojí to 59 korun dohromady. Je tam možnost ještě si to objednat bez tatarky a je to o 10 korun levnější, 49. A my si samozřejmě zkontrolujeme, jestli těch brambor je tady skutečně 120 gramů. A máme tam 105. A tatarka místo 50 váží 44 gramů, včetně obalu. Což mě trošku mrzí, protože to není dobrý začátek. Pojďme se na to podívat.
Oni tomu sice říkají pečený brambory, ale jsou to vlastně takový ty žlábkový ty hranolky. Jak vidíte, už jsou takový trošku změklý, ale přátelé, doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeji dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Nejsou dobrý. Chutnají absolutně stejně jak ty nejlevnější supermarketové hranolky. Jsou úplně jemně osolený. Mám takový lehký pocit, že byly připravený dávno předtím, než přišla moje objednávka. Ochutnáme to s jejich tatarkou. To je relativně fajn. Jakože je opravdu chutná. Ale hranolky mají absolutně základní chuť. Nejsou ničím výjimečný a 49 korun bych za ně po druhý fakt nedal. Nevím, tohle mělo takový potenciál, mohli prostě jako si sem dát cokoliv, klidně i ty mřížky, co má Burger King, když je to stejná firma tady, ale oni zvolí prostě takový nic moc hranolky. Chuťově to připomíná vychladlý KFC hranolky, takže zlo. Ale jakože když máte velký hlad, tak to asi sníte. A ty malý kousky jsou ještě křupavý a jsem opravdu mírně zklamán z toho. Bodově opravdu slabý průměr a řekněme 5 z 10, ale tatarka suprová, kdyby k tomu měli nějaký dobrý hranolky. Pojďme na druhý předkrm. A tohle, to přátelé, jsou jich lahodná grilovaná křídla, marinovaná v unikátní směsi koření. Mají tam malou porci 3 kusů, která stojí 59 korun, což na ochutnávku si myslím, že je ideální. A tady se na ně můžete podívat zblízka. Vypadají docela pěkně, i voní příjemně, tak to pojďme ochutnat. OK, tak věřím, že se marinovali opravdu dlouho. Jsou krásně jemný, šťavnatý a to je opravdu dobrý. Až tak dobrý křídla bych popravdě v Pizza Hut nečekal. Takže pro změnu zase příjemný překvapení a pěkných 8,5 z 10. No a pojďme asi na ty těstoviny. Teď koukám, že bohužel nejsou nějak nadepsaný, což mě trošku mrzí. Protože jako normálně tohle je jídlo třeba pro 4 lidi. Teď si vemte, že ve 4 lidech teď sedíte a dostanete 4 úplně stejný balení. Každý se v tom musí pohrabat, jestli je to jeho jídlo nebo někoho jiného a hlavně jako tady vůbec nepochopíš, co to je, ale já na to zkusím nějak přijít. Aspoň teda podle obrázku. Ne, tak furt nevím, vypadají úplně stejně. Ale půjdeme asi nějakou vylučovací metodou. Dobře, tak začneme tím, co poznám. Tohle jsou jejich těstoviny pepperoni. Ke složení píšou těstoviny penné omáčka napoletána, bechamel, salám, pepperoni, cheddar. Minimálně 378 gramů a stojí 159 korun. My si to samozřejmě zvážíme. Psali tady minimálně 378. A my jsme dostali i s obalem 342. Nepochopíš. A jenom prosím všechny vychytralý kuchaře, aby mi nepřeli nic o syrovým stavu. Tady toho se to rozhodně netýká. Teď jsme prostě dostali zase o 10% méně jídla. Vypadá to dost zajímavě. Tady máme vlastně raz, dva, tři, čtyři plátky. Pět, dobře. Pět plátků salámu. A jinak to jsou zapečený těstoviny. A pojďme si do toho takhle píchnout. A pojďme to ochutnat. Musím přiznat, že to má opravdu takový ten pizzovej nádech a že se to z velké části může ten pepperoni salám. Je tady sice nějaká omáčka, ale jí hrozně málo a ve finále jsou ty těstoviny trošku suší a nevím, no, prostě takový hodně základní chuťové těstoviny, že bych z toho byl nějak na větvi, to se říct určitě nedá. Ale jako jsou v pohodě, něco takového si nejspíš uvaříte i doma za chvilku. A když to posypete sýrem a hodíte tam pár plátků salámu, tak budete mít hodně podobný výsledek. Koťové bohužel opravdu dost slaví a za 159 korun tahle stá porce si nejsem úplně jistý, jestli je za mě v pohodě. Hele, pici za mě dělají dobrý, říkejte si co chcete, ale mě chutnají. Ale ty těstoviny, to je tak nedodělaná věc. Nápad asi zajímavý, ale ta chuť mě absolutně nepřesvědčila, že bych si z nějakého záhadního důvodu měl začít objednávat těstoviny v Pizza Hut. Takže za mě bohužel opravdu dost slabota a bodově takových 6,5 z 10 maximálně. Jako další, tady máme snad ještě menší porci. Za 159 korun těstoviny penne, česneková omáčka, šunka, cheddar, červená cibule a žampiony. Minimálně 303 gramů. Takže už ta minimální hmotnost je menší o 75 gramů než u těch pepperoni těstovin. Pojďme si to zkontrolovat. Ani tady prostě. I když tam napíšou minimálně 303 gramů, tak my stejně dostaneme i s obalem 252. To je skoro o pětinu míň, nebo o šestinu. Proč? Jakože objektivně i ten člověk, který to připravoval, to prostě vidí, ne, že je toho málo, že to není jako v pohodě porce za 159 korun. Já tě nevím, ale šetřit zrovna na těstovinách, na té asi nejlevnější položce, proč?
Každopádně, vidíme tady nějakou šunku, vidíme tady nějakou červenou cibulku, je to zapečený sýrem ze zhora, pojďme si takhle nabrát a ochutnat to. Tohle minimálně chuťově už je trošku zajímavější. Je tam příjemně cítit ta červená cibulka, je tady česnekové omáčky, je tam tak akorát, takže to není suchý na rozdíl od těch prvních těstovin. Žampiony, šunka, prostě ta chuťová kombinace ze mě funguje. A jo, je to chutný, klidně bych si to i zopakoval, ale je to brutálně malá porce, jako 250 gramů těstovin, to je výsměch. To prostě nepochopíš, ale chuťově fajn. A kdybych měl bodově popsat jenom tu chuť, jenom to, jak mi to chutná nebo nechutná a absolutně bych měl zavřít oči na tu ošizenou porci, tak by to bylo na pěkných 8 z 10, ale na té velikosti by fakt měli zamakat. Pojďme na další těstoviny, teď to máme zabalený do dvou, do tří krabiček. Proč? Do tří krabiček jedny těstoviny. Asi spěchali. Každopádně tohle by měly být jejich těstoviny Farmer. Těstoviny penne, omáčka napoletána, bechamel, kuřecí maso, cheddar, paprika, červená cibule a žampiony. Ta porce je zase větší, nebo by měla být větší, 419 gramů, ale i ta cena je 179 korun. Zase si to zvážíme. 419 gramů tam mělo být. S každým dalším jídlem je ten váhový rozdíl čím dál větší prostě. 322 gramů. Skoro 100 gramů jídla nám tady chybí. Už prostě 25%. A to je sakra velký rozdíl. Tak, tady se na to podívejte. Trošku blíž, vypadají pěkně vizuálně. Jo, jak je to zapečený tím sýrem, jak tam jsou kousky kuřecího masa, tak na to mám i docela chuť, když to vidím. Ale tyjo, fakt doufám, že pod dnešním videu s těma porcema Pizza Hut něco udělá, protože já to upřímně ani nechápu. Vy představíte novinku, kterou když už lidi jenom vidí nebo slyší o ní, tak si řeknou, těstoviny v Pizza Hut, to si nejsem jistý, jestli bych si to měl objednat. A když už si to ten člověk objedná, udělá vám objednávku za 863 korun, tak vy prostě pošlete ošizený porce. Jestli je cílem to, aby si člověk objednal jenom jednou, zhejtil to a pak už nikdy, tak to děláte správně. Jinak ale to vůbec nechápu, já bych na jejich místě prostě dával klidně o 20% víc, aby si to lidi oblíbili. A oni to dělají úplně naopak. No dobře, nebudu se rozčilovat, je to jejich biznis, pojďme si tady napíchnout trošku a ochutnáme to. Ta jejich napoletána omáčka je chuťově opravdu hrozně slabá. Je to ta stejná omáčka, která byla u prvních pepperoni těstovin. A je to prostě chuťově dost nevýrazná rajčetová omáčka, která je za mě u těstovin bohužel dost nudná. Když se vám tam dostane paprika a cibule, tak je to zajímavější samozřejmě. Ale furt váhám, jestli mi to chutná nebo ne. Toho masa tady moc není, jak jste asi mohli vidět, těch kuřecích kousků je tady opravdu jenom pár. Ale chutná je dobře, výborně okořeněný, krásně šťavnatý. Takže zase bych to konstatoval asi tak, že nápad dobrý, provedení bohužel dost chabé a bodově tohle to asi zase takových 6 z 10. Jo, jí se to dá, ale absolutně si to neužívám. No a jdeme konečně na jejich poslední těstoviny. A tady to moje očekávání je asi úplně největší, protože to jsou i nejdražší těstoviny. Stojí 199 korun za 402 gramů. Jsou to těstoviny Super Supreme a píšou tady těstoviny penne, omáčka napoletána, bechamel, vepřové maso, hovězí maso, salám, pepperoni, šunka, cheddar, paprika, červená cibule, žampiony a černé olivy. Jak jsem říkal, 402 gramů, pojďme se asi zase klasicky zklamat. Má to 338. 402 338. Vidíte ten rozdíl? Na téhle pobočce Pizza Hut ho nevidí. Hele, vypadají zase pěkně. Jo, tohle to vyloženě vypadá skoro jako pizza. Akorát jsou to zapečené těstoviny. On ten samotný nápad těch zapečených těstovin je asi v tom, že místo pizza těsta použijou ty těstoviny a na to použijou úplně stejný přísady jako na pizzu a dost podobně to pak i vypadá. Pojďme do toho asi trošku hrávnout. A rovnou tady vidím nějaký kostičky masa, kterých je i na první pohled opravdu dost, tak to pojďme ochutnat. Tady chuť té rajčetové omáčky dost zpestřují ty další přísady, hlavně olivy a cibulka, který je tady požehnaně, stejně tak i kousku masa. A jo, tady ta chuť je minimálně zase o trošku zajímavější. A není to tak smutný jako u těch předchozích. Tohle bych si zase docela i dal po druhý. A upřímně takhle nějak jsem si představoval i všechny ty ostatní těstoviny, že to prostě bude narvaný různýma přísadama. Ale bohužel to, co jsme viděli skoro u všech předchozích těstovin, tak bylo dost ošizený. Takhle je to ze mě zajímavý, takhle nějak by to mělo vypadat. Ale zase máme o nějakých 70 gramů ošizenou porci.
Zase, ta cena 200 korun je absolutně šílená za tohle, takže jak říkám, sice chuťově konečně něco povedenýho, ale je to i spousta dalších ale. Kdybych měl bodově popsat zase jenom tu chuť a zase, což jako hrozně nerád dělám a nevím, jestli je to správně, ale kdybych měl zase zavřít oči na tou šizenou porci, tak by to bylo na takových lepších 8,5 z 10, jinak by si to podle mě nezasloužilo ani tu šestku. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní recenze a ochutnávka těstovin z pece od Pizza Hut, o kterou jste si tolik říkali. Já musím říct, že jsem zklamanej. I přesto, že některé věci mi opravdu chutnaly, tak už jenom ten způsob přípravy, ty porce, vůči ceně se mi zdají neadekvátní. Takže za mě je to zatím hodně syrovej, hodně slabý produkt, na kterým pokud chtějí, aby přežil, tak musí rozhodně hodně makat, protože jestli to takhle vypadá normálně, tak je to hodně smutný. Vy mi do komentářů určitě napište, jestli jste měli možnost ty novinky vyzkoušet a co si o nich myslíte, jestli jste na něco z toho dostali chuť nebo ne dneska. A pro dnešek je to ode mě všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu moc rád za každý like a každé sdílení. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.